vyjádří. Ale kdo se jak tak špídlivej. Hej, buďte ticho, zpívá. Ticho. Počkej, Gabaště. To se teprve rozpívá. To chce potles? A neruš mu představení, vole. Zelená. Bacha, Růža. Počkej ještě. Lody, vypadají debil. To mým brýle pečkový, vole. Ové. Pičo. Nějaký struna. Dvě, vole. Pro člověci to byly bestie. Nevytáhli ven paty. Do dneška nevím, co to je za písničku, ty vole. To vždycky na velkou ústavu zvali a zpívali. A mamuta naložit, na oheň připravit, nažrat se a souložit. A e i o a e a a e i o a e a Kamera se ti nějak klepe, vole, smíší. A pak řekli první bordeli, pravěký prdeli. Já to neumím to. Debil. Ale to zahraj nějak. Hele. Daj mi Chelsea, ne? Ne. Jo. Tak dělej, tak dej Chelsea. Já tam si proč neky neumím, no. On dá Chelsea. A nebo Karla z Ústí. Dej Chelsea. Potkal jsem tam Karla z Ústí. To je Ústí, to je Ústí. A o co Karle, že tě, a o co Karle, že tě nechá. Je. Tak volám Karla z Ústí. To je Ústí, to je Ústí. A o co Karle, že tě, a o co Karle, že tě nechá. Je, nebo nějak tak nebude. Si pomůžu. Dej Chelsea, Gavoune, Chelsea. Já neumím zpívat. Chelsea. Ty má skutníku 3. Co jsem ti lízal, pekáč? Když tak to. No ale si to, no jasně. Musím říct, vole, že se mi to stalo tady, vole. Už to bude rok. Na Bčku řeknu, To jsem ti lízal Bych mu pekáč. řekl, že jsem se ožral a fláknul Teď celou tady, zas vole, pan Gejty najednou. Ty to je debil. To by se ale tak mě, vole, jak jsem les po 4, já jsem měl Viktor, to už jsem netrefil ten zůkat. Fakt nevím, na co čekáš. Už já tady vždycky zlomečku špinal jak prase, ty vole. Když se vyflákáš na motorce, ty vole. Seru na Chelsea. A ty se ptáš, to já. A jak Mi mělo být. Tvoj bobr přede mnou. Jitka z bambulí. A já odejít. Ne, vážně netrpím. Já se k Dělá. nedej se mi Jitka je volená. dívat na Chelsea. Kdy jsi s ní byl? Teď Drogbou tíká. Sám s míčem na Cože? Co ti řekl? v tom fotbalu ti lížu bobříka. A ty se ptáš, to já! Do píči Marie! Jak mě mělo být? Tvoj bobr přede mnou! Když dávají fotbal z Anglie! Vždycky ho vystrčíš! To bylo neprostře, co ty má. Pokračuj. Zastav. No, přejdu čuráku. Čumne na mojí patičku, vole. Jo!